Takže text game, street game, club game. Co se učit dřív? Co se učit poctivějc? Co se neučit? Tak jako, kdybych měl být úplně upřímný, tak dobrý pick-up artist umí všechny tyhle disciplíny. Jasně. Každý má predispozice na to, že mu něco jde líp a něco mu jde hůř. Ale pokud neumím klub a jsem zrovna v klubu, jako, že jo. Pokud chci oslovit nějakou holku normálně v reále a zrovna nejsme v klubu, no tak je jasný, že musíš použít stringy. A pokud se ti zrovna nechce ven, nebo chceš mít větší výběr a pohodlí, text game je jasná volba. Řekl bych, že street game a club game jsou takový samostatnější, protože vždycky můžeš jít jenom do klubu a někoho se tam prostě nabalit. Nebo vždycky můžeš jít po ulici, někoho se nabalit, odvést se do domu a budete si povídat až do rána. Street game je v tomhle komplexní. Club game relativně taky, ale musí být večer a musí být lidi v klubu. Text game má své výhody a nevýhody. Jasnou výhodou je co? Že můžeš být doma, můžeš usrkávat čaj a můžeš najednou balit třeba 7 holek. Ale samozřejmě technologie není tak daleko, takže sex s nima mít prostě po telefonu ještě nemůžeš. Jasně, můžete si hrát, můžete se slíkat, ale ten opravdový sex, ten jediný sex, musí být v reále. Takže jenom text game člověku nestačí. O text game přemýšlete spíš jako o takovým bonusu. Jak to myslím? Když umíš dobře street game a umíš dobře club game, určitě si vystačíš. A určitě budeš mít zajímavý večery. Ale s text game to ještě nakopneš. Protože můžeš oslovit kohokoliv, kdykoliv a vytahovat třeba 7 holek v týdnu na rande. Což na streetu by si se zatraceně naběhal, aby si si vybral zrovna ty holky, s kterýma opravdu na to rande jíst chceš. Nebudu vás zbytečně unavovat detailama, já jsem Petr z textgame.cz a pokud vás zajímalo víc, víte, kde mě najdete. A nebo mi prostě jenom nechte otázku v komentu. Děkuji za pozornost a uvidíme se příště. Čau.